Automat Maxellente 1, zařízení je rozbité, no jistě, samozřejmě, to je klasika, to se neustále rozbíjí, proto jsem si to taky nechtěl pořizovat. Transformátor 27, zdroj elektřiny selhal, takže vyžádáme si mechanika, vypadá skoro jako, že to ti moji milí mechanici tady nějak nestíhají to. Já myslím, že to je docela vhodná příležitost se podívat na mechaniky. Jindra s Michalem to mají na starosti. No, mají co dělat, ale možná bychom jim mohli tam poslat posilu. Možná, že by to situaci trošičku pomohlo vylepšit, a tak najmeme Matyho. Děkuji moc, snad ti nevadí, že budeš mechanik, a potřebuju fakt někoho zručného a zdá se mi, že jsi proto ten pravej. Ale víte co, pojďme se už přesunout k nějakým veselějším záležitostem, a že jich máme. Podívejte, Mánička, samička převalského koně, je březí, takže tady se nám narodí potomci. Jdeme dál. Pražanda, samička koně převalského, taky březí, i tady se nám narodí potomci. No a ta jejíž jméno nelze vyslovit, tak samozřejmě ještě za sebou tahá šemíka, takže ta ještě není připravená, i když trošku si oddáchnout a trošku se podrbat u stromu, to je jiná. Takže vidíte, že chov a odchov těch koní se nám neskutečně daří, což mě samozřejmě moc těší, a přemýšlím, kde pak je náš zasloužilý sameček. Tady je, tady se nám schovává, zrovna si tady dáváš Mackenzie z krmítka. Zurik odvážný, hele, seš dobrý. No a upřímně řečeno, já budu doufat, že nezůstane jenom u koní převalských a že se nám pěkně rozběhne i chov irbisů, protože tady máme konečně samečka, a já bych tím pádem chtěl vyhlásit soutěž. A vítěze je jim Baj Žao bílý drápek, kterého naší zoo poskytla soukromá chovatelka Vanessa, a já jí tímto moc krát děkuju a ještě jednou gratuluju. Čověče, to vypadá, že to je instantní úspěch. Chlupka ještě chvíli bude dělat jakože nic, jo, jakože je nedostupná. Čověče, ani nebude možná. Wow! Tak to vypadá hodně nadějně. Hele, dejme jim trochu času a dejme jim trochu soukromí. On, bílý drápek, se tady musí ještě trošičku rozkoukat a pořádně si prohlídnout ten náš výběh, na tady spodní část ho nezaujalo. Ale mě zaujalo docela zajímavé, že mě tady napsalo, cože automat je rozbité, už zase další automat. Tak Maty, naběhni tam. Mě tady zaujalo, možná to trošku jste si toho nevšimli, ale já jo, že údajně si lidi stěžují, možná není to správné slovo, ale zdá se jim, že jsme moc levní na vstupenkách a my se přeci nemůžeme připravovat o peníze, takže lehce zdražíme, samozřejmě. Tak teď tady máme, že jo, dvojici irbisů, podívejte se, to je moje nejpopulárnější, nejatraktivnější tady zvíře. A teďka dvojnásob samozřejmě, hele, už na to maká. Čověče, ty budeš snad pracovník měsíce. Vypadá, že tomu fakt rozumí. No a ještě v rychlosti nakouknem k nosorožcům, popravdě řečeno, tady se žádná romantika nekoná. Jinak stavebně pokračujeme na výběhu, na kterým jsme začali pracovat už v minulém díle, takže dneska bychom, doufám, už měli být svědky toho, že ho naši pracovníci dokončí. No a není tajemstvím asi, že ten výběh bude sloužit pro medvěda plavého, toho himalajského. Tuším, že už o tom jsem taky mluvil, takže to bude taková dodělávka tady té oblasti spodní, a my musíme trošičku zase přemýšlet, jak budeme pokračovat dál. To samozřejmě není v mých rukách, já jsem pod drobnohledem správní rady, takže já se na ně zase obrátím a uvidím, jakou dostanu odpověď. Těch možností je několik, já jsem přemýšlel, že by se nám sem do té himalajské oblasti mohlo vejít ještě jedno zvíře, kdyby jsme jako chtěli. Momentálně tady máme teda 3, když budeme počítat i toho koně převalského, tam se nám chov daří opravdu vynikajícím způsobem, to mi dělá radost. Já to počítám do té himalajské oblasti, když samozřejmě to tak úplně není pravda, ale je to tak nějak prostě, když přijdete do té zoo tam vpravo. Máme teda Irbise, tak tam budeme čekat, jak se chov bude vyvíjet, a teďka jsme přidali toho medvěda plavého. Já bych chtěl možná ještě nějaký velký zvíře, kdyby bylo třeba jedno, nemusí to být vyloženě himalajský, může to být třeba nějaký zvíře z podhůří Himalaje, aby se nám to sem hodilo. To je teda ta jedna možnost, o které jsem tady začal. Druhá možnost by samozřejmě bylo, že se přesuneme do jiné části zoo a budeme pokračovat třeba v té Africe, jo? My jsme trošičku třeba i rozprostřeli ty návštěvníky po té zoo víc, aby jsme nezačali tím, že tady uděláme jednu takovou nějakou jako žhavou zónu, kam nám všichni budou chodit, takže můžeme se sem samozřejmě zase třeba někdy v budoucnu vrátit, protože momentálně vidíte, že třeba sehnat ty zvířata do té himalajské části není vůbec snadný, jsou to většinou opravdu hodně ohrožený, kriticky ohrožený zvířata. Měli jsme problém sehnat to irbise, že jo. S těma africkýma zvířatama to je většinou mnohem snažší, i když zase samozřejmě platí, že bychom se chtěli orientovat na zvířata nějakým způsobem ohrožená v přírodě, v divočině, kde jich je málo, chtěli bychom začít chov, chtěli bychom je vypouštět do přírody, chtěli bychom vzdělávat o nich návštěvníky, tak jako jsme to v minulém díle udělali u těch nosorožců, takže klidně nějaké zase tam posezení, přednášky, povídání u těch ohrožených zvířat. To je něco, co bychom chtěli dál, takže všichni členové mého kanálu určitě zase najdete příspěvek v sekci komunita, kde vás oslovím s tím, jak pokračovat dál. Tak no a budeme mít za chviličku postaveno. Zbývá nám ještě několik příjemných povinností, jednou z nich bude najmout nového ošetřovatele pro medvěda plavého, takže možná nového není tak úplně správné vyjádření, protože já často pouze najímám zpět ty z vás, kteří už u mě kdysi pracovali, takže Ondra 32, děkuji moc, že to nevzdáváš. A budeš teda pracovat jako ošetřovatel u medvěda plavého. Vidíte, že už nám tady první tak nějak tady plave, ale proto se asi plaví nemenuje. Myslím si, že ten výběh je pro něj hodně vhodný, i protože tady má dost příležitostí pro osvěžení, ono jinak je tady docela zrovna horké počasí, máme léto, že jo. Jmenoval se Jesse, oni nám ji přivezli z jedné asijské zoo, kde teda dali takovéhle jméno, ale já jsem si říkal, že by měl mít i nějaký jako pěkný český jméno tady ten medvěd, takže jsme dali tady té samičce jméno Cibulka, že určitě znáte 6 medvědů s cibulkou, tak mně to přišlo docela takový vhodný, a já jsem si říkal, že by možná nebylo tak úplně od věci, kdyby jsme sem dali i výklad. Tohle je, myslím si, tady na mostě celkem vhodné. Tady zrovna probíhá výklad u koně převalských. A kdy my jsme to měli ten výklad? Jasně, v lednu, a ten druhý jsme dali, myslím, v květnu nebo v červnu. Takže, a co se tady děje? Nějaký renons, dobře, to napravíme. Outsider, genderový poměr. Proč je Zurik odvážný outsider, když je tady jediný samec? Nebo že by nám už dospěl... Ne, ještě nám nedospěl šemík. Dobře, tak to je jenom nějaké zmatení a šálení mých myslů. Medvěd plaví, tady bude samozřejmě, a my tam přiřadíme pracovní oblast skůň nosorožec. No a teď tady bude ještě na starosti mít medvěda náš školitel Vašek, a dali bychom teda, co jsme říkali, myslím si, že září, aby se nám to nekrylo a všecko to stíhal, tak to by bylo tak vhodný. Stojící návštěvníky, voda brání v házení potravy, to je trošku škoda. Tak, Cibulko, hele, vidíte to, no to je paráda, to je naprostá paráda, jak tady ten jak tady ten výběh z druhé strany funguje. Vidíte, jsme to tady zakryli teda stromama, jak jsem říkal minule, aby si ty lidi tady moc nekoukali do očí, ale vidíte, že těch možností, odkud teda se můžete na Cibulku přijít podívat, je několik a lidi tady velice rychle objevili tady tu parádní vyhlídku, kde teda můžete opravdu se dostat do velké blízkosti tady toho medvěda plavého, to je majestátní zvíře, ale neskutečně majestátní zvíře. Vidíte teda, že ten výběh je koncipovaný tak, aby ten medvěd tady měl spoustu nějakého obohacení, možnost se tady osvěžit tekoucí vodou, tady na něj návštěvníci vidí, tady z toho mostu na něj návštěvníci vidí. Tady je takový menší průzor, protože on se tady rád otírá o tu borovici, tak jsem tady schválně udělal takhle průzor, aby i to mohli návštěvníci když tak sledovat. No a samozřejmě uvnitř, kde má oblast nebo jako místo určené na schování se, tak samozřejmě i tam návštěvníci vidí, ale nicméně tady ještě takový zadní trakt toho výběhu, tam se ten medvěd když tak může schovat, kdyby jako chtěl od těch návštěvníků si dát trošku pauzu, takže celkem komplexní výběh a myslím si, že nabízí od všeho něco, tak by to mělo být. Zdá se teda, že to má úspěch. Ale no tak to jsme přišli právě včas. Tady se děje něco velice zajímavého mezi našima dvěma irbisama, ale tak bohužel tady se nám zatím nedaří ono rozmnožit. Samozřejmě tyhle ty šelmy v zajetí, to je velice náročné, což mě, no na tohle jsem úplně zapomněl, teď ona vyhlídka na ten výběh je i odsud ze zhora, sice zrovna toho medvěda tady nevidíme, ale je tady ta možnost. No já bych samozřejmě neměl zapomenout na veterinární výzkum, protože mám takový pocit, že u medvěda plavého ho vůbec nemáme a je to tak, takže zapojíme pro změnu Prokyho do akce. Ota bude obíhat výběhy pro změnu a snad mu to nevadí, trošku si máknout. A my máme, jo, to jsem možná zapomněl ukázat, máme tady i takovou odpočinkovou místnost tady, místo odpočinkové, kdyby si jako chtěli návštěvníci dáchnout a dát si banán, tak můžou tady vzadu, nebudou tam nikoho rušit a nebudou nikým rušeni. No a tady je ten prostor, o kterém jsem teda mluvil, že by se sem ještě jedno zvíře do té himalajské oblasti mohlo dát, no nechám to na správní radě, vám děkuju za pozornost a zase příště ahoj.